Poslouchej Fajn Rádio. Ať ti neutečou momenty jako tenhle. Tři absolutně zbytečný informace pro dnešní den. No ale na zbytečný pokec v práci u kávovaru se budou hodit, ne? Celé Česko asi ví, že o víkendu proběhly u našich sousedů parlamentní volby. Co si z toho odnést? Že volební průzkumy jsou asi tak stejně spolehlivé jako horoskopy. Že řečení čtyřikrát do stejné řeky nevstoupíš, Slovákům nic neříká. No a že u nás máme volby za 2 roky. Tak na to myslete. Konec dobrý, všechno dobré. Agáta Hanechová má za ušima. Noví muži ji někdy dlouho nevydrželi. A zůstat sama se 3 dětmi není žádný met. Na scénu se tak vrátil Mirek Dopeta, otec jejího prvního dítěte. Držíme palce, ale být Kubou Prachařem, tak se máme na pozoru. Možná je to totiž jenom kolo druhé. Říká se, že člověk za svůj život spolkne 8 pavouků, aniž by si toho všiml. Jak se ale může stát, že spolknete sluchátka, sponky, knoflíky nebo magnety a nevíte o tom? Muž z Indie trpěl 2 roky bolestmi břicha, až mu doktoři přišli na to, že v něm má 60 různých předmětů, které spolkl. Takhle, říká se, že proti gustu žádný disputát. Ale indická kuchyně není zas tak špatná, ne? Tři absolutně zbytečný informace pro dnešní den. No, ale na zbytečný pokec v práci u kávovaru se budou hodit, ne? Poslouchej Fajn Rádio. Ať ti neutečou momenty jako tenhle. Jestli nevěříte na zázraky, je čas začít. Barcelonská katedrála Sagrada Familia se blíží ke svému dostavění. Konečně! Takže jestli si třeba nejste jistý, že se vám něco povede dokončit, nezoufejte. Bude to teda trvat víc jak 140 let, ale šance jsou vysoké. Pamela Anderson se ukázala v celé své kráse. Doslova. Na pařížský Fashion Week vyrazila 56-letá herečka kompletně bez make-upu. My tleskáme. Konečně trend, který potřebujeme. Tak třeba se inspiruje i někdo u nás. Lelo, co na to říkáš? No a dnes je takzvaný Virus Appreciation Day. V překladu to znamená den, kdybychom měli ocenit viry. Aha, no tak jako je to trochu zvláštní, ale tak asi díky covide někdy se zase zastav. Poslouchej Fajn Rádio. Ať ti neutečou momenty jako tenhle. A dnes se to bude točit kolem lásky. Nebo ne? Nejpropíranějším párem je momentálně Taylor Swift a hráč NFL Travis Kelce. Má se jednat o velkou lásku. Taylor chodí na jeho zápasy, seznámila se s matkou, jejich fotky plní média a dokonce hýbou ekonomikou. Samozřejmě jde o souhru náhod. Držíme palce, no a když to nevíde, tak bude mít aspoň Taylor zase o čem skládat. Dalším slavným párem je Agáta Hanechová a počkat, ano, teď zrovna Mirek Dopita. S otcem svého syna Krišpína včera přiznali, že tvoří opět pár. Jak jinak, než v živém instagramovém vysílání. Nad vztahem prý přemýšleli dlouho. Dlouho. Já jenom, že před měsícem byla ještě... No tak pro každýho je dlouho něco jiného, že? No a nakonec Love Island, kde jinde by měla kvést láska. Ale zdá se, že i tady funguje propracovaná strategie, které říkám, dělej, že jsi zamilovaná, zviditelníš se a vyhraješ kupu peněz. Řeč je o Paulíně, ze které se tak nějak mimochodem dostalo, že už jednoho kluka vlastně má. Jen taková otázka, Kris Jenner začala rozdávat masterclass nebo co? Poslouchej Fajn Rádio. Ať ti neutečou momenty jako tenhle.